Takže ahojky, pojďte si se mnou udělat tutoriál, protože dneska ráno jsem už koukala na to video a má to 13 lajků. Jako nemám tam zapný komentáře, nevím proč, furt je zapínám a nejsou zapnutý prostě, já to nechápu. Takže jdem tohle udělat. Takže vy si všechny prostě musíte mít v kartonu takhle kulatém malinkou dírku. Já jsem si ji udělala trošku větší, no nějaký větší jako to. A někdy jako je to i menší. A takhle 8 čárek, takhle prostě. A ten úzel tady dole, co jste zavázali, ty 7, ne 8, 7, tak jste zavázali tady dole a já, když jsem začínala, tak jsem to měla tady takhle, prostě. Vidíte, jenomže já už ten náramek skoro mám. A takhle jsem si ty rozložila a tady mi zbyla jedna čárka. Takže od téhle čárky odpočítáváte 3 takhle ničky. Takže vezmete tu třetí ničku a dáte ji do té 8, která byla volná. A tahle volná je jakoby taky 8. Takže zase odpočítáváte a po nějakých minutách se vám tohle takhle objeví. Tohle může být třeba na hodinu, jo. No i když jako na hodinu úplně ne, protože to je lepší. A pokud tady něco vidíte takhle, podle mě, jo, trošku tady dole, tak to je moje deka, protože jsem zakrytá, máme zimu v pokoji, protože jsme měli celý večer otevřený okno. Takže tak. No, a tak to prostě vypadá. Vidíte? Tak zatím bye.